Tak jdeme tady roztočit Blissful Jacka, já mu vypnu jenom zvuk, nás tady neto, nešaší a pojď. Hrozně to uteče, kámo. Vždycky říkáme, jdem si na dvě hoďky zahrát a jsou z toho ty krásou 4, 6, 8 hodin kolikrát. Masakr, no. 1529, hezký, hodně kvalitní sadíčka, přes 500 do plusu. Jdeme na to. Pojď, ženo. Ty kráso kořínek, tak to je hustý. Hej, 990 kaček tady máme. Tak bez 10 korun nám to otočilo na nulu dneska. Tahle sada bez 10 korun a druhá sada nám šla přes 500 do plusu, tak to je hezký start. Nekecej! Nekecej, bafaláčku! No. Co pak to tady máme? Že by první typovačka pragmatická. No dobrý den, jdeme na to. Čáko Baruško, nazdárek. Trčí mě vlasy, kde mě trčí vlasy, kámo? Jaký mě trčí vlasy? To mě penis kouká spod kšotovky, to je dobrý, okay. Pojď, bafaláči. No. No tak... No, trošku lepší. Ještě? Jojo. Ušní stoják, jo? A kde mě trčí vlasy, kámo? Já nevím. A už jsem dobrý, kámo. Teď už mě nic nepřemůže. Všechny démony jsem zahnal. Ty pojď, bafaláčku, ale. Teď už jsem no démon. Joj, krát 5-2 koruny, jo. Tak, to je dobrý, jo. To mě pohladilo po srdíčku, teda. Těžkovi v oči. Ach jo. Už to začíná hnedka na prvním. Na word prsa. Pojďte prsa. Ty brďo, pojď tři svetry. Co si děláš, srandu, jsou tam? Prý, pojď tři svetry, kámo, a on je tam řízne, no tak dobrý den. Dobrý den, pane božský. Josefe, pojď. Je to normálního, prosím. Byl jsi zmražený. No a přihlásit. Šmelina hnedka na začátek. Tak hlas to, ale... No, a svetr? Joj. Škodí co. Pojď, bublinošku. Grázlíku. Tak ale teďka se přihlas. Přihlas se, žluté, přihlásit, šup. Kamo, modré ještě. Přihlas se. To si děláš srandu. Ty seš grázl. Ty tady už byla bublina dokonce. No, ještě červené aspoň. Červené ještě aspoň. Škodíca. Krát 13 máme, ale no. Pojď ještě něco propojit, 3 spiny máme. Kámo, nekecej! What? Stovková bublina! Nazdárek, kámo, 2-3K do kapsice, skoro 200x na otočenici. Wow, miluju ten zvuk. Křápnutí. Nazdárek, pěkné. Tak tady máme přes 200x bonusáček. Tak. Yes, pěkný. Tak třetí gameska po třetí bonus, super. Super.
vypadal nejlépe. Lektuj. Joj. 1100 v super respinu, jo. Teda. Výborný. To asi na něco. To jsem chtěl jenom jednou tohle. To asi ne, no. 379. Nevadí. Čo se dá dělat? Vůbec nič. A nazdar jako kjutek. No pojď se omluvit. Nekecej. Tak ale počkejte, vydržte, jo. Nejdřív vybereme starou, máme tady hnedka druhý. Pojď z karabe. Druhý pokus. Hnedka na prvo. Pojď. Proč to neroztáhne 130, jako dá tam 13. Velice nice. Tak, lepší než předtím, no, na to, že přišli hnedka po sobě. Fajn. Tak skoro 700 tady máme. A ještě o 700 jdeme bojovat. Bojovat! Nečekaně nic. Ale dobrý, no, tak 683. A to, že přišel hnedka, tak skoro dvakrát tolik, jak za ten první. No, vidíš to, aspoň máme hodně kufříku sakramensky. Za 600 padlo do kapsice. Vidíš to, teda. To pojď ještě bonus k tomu. Bonus k tomu. Yes! Na požadaníčko! Tak se mi to líbí, rybárčík. Pojď, rybáři, něco ulovit, ale kámo. To není ono. To je krása, takový sumy. Grázle. Já zase tam není nic. Já zase té pícnu ty věci, jedna vousatá. Co si děláš srandu, kámo? Dvakrát samotný rybář, ani ten dynamit to tam nedá. Jo, bo 2x. Já ho ne, asi. Ne, ale. Jako dobrý, no, máme 10 spinů krát 2, ale 50 korun tady. Výborný, děkuju. Děkuju. Super, tak máme jednoho rybáře už navíc. A já jsem zvyklý, že krát dva jsou jenom dead spiny, no, tak jsem, nejsem, nice, to je lepší. Ale pozor, už jich máme nějak hodně, hej. Máme nějak hodně, ty kráso. Ty, ať to nejsou dead spiny, prosím, aspoň ty dva rybáře, pojď to udělat. Kámo, pěkný a s dynamitem. Nice. No, nic extra, ale fajn. Chybí nám jeden jediný rybář a máme 10 spinů krát 3, pane bože. Prosím. Prosím, rybárčík. Pojď ale. Yes. A máme tam i 5 bábů toho. Hezký, máme 10 spinů krát 3 už čistých a máme tady 13, takže 100x bonus. Kámo, pojď udělat PR-ko. Pojď udělat PR-ko, rybárčík. Yes. Škoda, že jenom 2x, ale fajné, už máme i do těch dalších, ty kráso, tak tam jsem se v životě nedostal na 10x10. Aj. Tak 10, ale už tady máme 15, teď jako teďka už to je pěkný bonus, ale pojď ty kráso, to je setup. Aj.
Ty budu zase deadspin jenom. Ne, ne. Tak jo. Proč to tam je? Proč to tam je? Proč se tam dostaneš? 10 deadspinů krát 3 prostě. What the hell? Ale pěkný bonus, no, co by ne, ale ten prostě proč to tam je to krát 3? Tak to tam ani nemusel dávat, ty krásy.